Vítejte u prvního červnového zpravodajství televize Fokus. Záměr na vybudování průmyslové zóny v areálu kasáren Mítina u Sokolova se začíná v poslední době hroutit. Sdružení obcí Sokolov Západ by totiž za převod těchto nevyužívaných pozemků blízkosti mezinárodní silnice 1/6 muselo ministerstvu vnitra zaplatit darovací daň ve výši přibližně 6 milionů korun. Daň z převodu nemovitosti jsme předpokládali. Ta je ve výši 5%, pokud si dobře pamatuju. Ano. U 30 milionů by se jednalo o 1,5 milionu. Osoby jsme se v pohodě podělili. Ale darovací daň, to je už o něčem jiném. Smlouva s ministerstvem vnitra o bezúplatném převodu areálu kasáren navíc zakazuje, aby sdružení obcí pozemky v průběhu příštích 10 let zájemcům prodávalo. V opačném případě by státu muselo zaplatit pokutu ve výši poloviny z hodnoty kasáren, tedy přibližně 14 milionů korun. Kromě toho musí obce dát do přípravy zóny další nemalé investice, například na demolici stávajících staveb či odstraňování ekologických škod. Cena nabízených pozemků by proto musela být navýšena o tyto vložené prostředky. Ale tím se dostaneme na cenu nad 200 korun za metr čtvereční. A podle mě to je poměrně neúnosné. Nezasíťované pozemky by podle představitelů sdružení byly za takto vysokou cenu prakticky neprodejné. V současnosti proto nikdo nedokáže říct, zdali se zainteresované obce odhodlají areál převzít a po provedení nutných úprav začít nabízet investorům. Zastupitelstvo ale bude muset volit mezi pracovníma místama na Mítině a mezi, ku příkladu, další cyklostezkou po Sokolově, takže to bude poměrně obtížné je přesvědčit. Sdružení obcí Sokolov Západ se nyní asi pokusí dosáhnout odpuštění darovací daně, či alespoň dojednat snížení hodnoty areálu, který dnes již zřejmě nemá cenu skoro 30 milionů korun, ze kterých by se měla daň platit. Neopakovatelným zážitkem pro všechny milovníky čaje se stala ukázka tradičního japonského čajového obřadu, takzvané cesty čaje, která se v rámci programu Dnů japonské kultury v Chebu uskutečnila v místní jazzové kavárně. Průběh obřadu zde předvedla Julie Honišová, která toto umění studovala během ročního pobytu v čajové škole Urasenke v japonském Kjótu. Cesta čaje to je především duchovní obřad, který vychází z učení zenového buddhismu. Zenový buddhismus je jedna tady z buddhistických sekt a zenoví buddhisté prostě se jako i v jiných buddhistických sektách samozřejmě jde o osvícení, o probuzení toho uchazeče a v tom zenovém buddhismu, na rozdíl od těch jiných škol buddhistických, se hodně zdůrazňuje to ta přítomnost, to znamená prožití každého okamžiku naplno, ten život v přítomnosti. Tradice čajových obřadů sahá až do 12. století, kdy se objevují v buddhistických klášterech. Cesta čaje, jak ji známe dnes, vychází z principů, které v 16. století formuloval největší z japonských mistrů čaje Senrikyū. Po dlouhou dobu ale byla příprava čaje pouze výsadou mužů a ženy se mohly obřadů účastnit pouze jako hosté. Na konci 19. století, to samozřejmě souvisí zase se všemi těmi změnami, které proběhly v Japonsku, to, že Japonsko se otevřelo tedy západnímu světu a že v té druhé polovině 19. století tam začaly přijíždět lidé ze západu a docházelo k té tedy výměně kulturní. Tak právě od konce toho 19. století ten čajový obřad mohly začít studovat i ženy. A v současné době to vypadá tak, že 80% vlastně těch čajových studentů jsou většinou dívky. Že už teď je naopak výjimkou tedy vidět ty japonské chlapce nebo muže, kteří se zabývají čajovým obřadem. Čajový obřad neznamená pouze připravit šálek čaje. Jde především o soulad hostitele a hostů, kteří spolu sdílejí čajovou místnost. Cesta čaje přesto probíhá v tichosti až na krátkou závěrečnou komunikaci o použitém náčiní. Hostitel i hosté cestu čaje absolvují s vědomím, že právě prožitý obřad se již nikdy nebude opakovat. Jídlo, kterým bývá velmi sladké cukroví z rýžové moučky, používané kvůli zjemnění hořké chuti drceného zeleného čaje, použité keramické a bambusové náčiní korespondující s právě probíhajícím ročním obdobím, naaranžovaná polní květina či kaligrafický svitek, vše je ve stejné kombinaci použito pouze jednou. To znamená, že on zdůrazňuje to, že tu jedinočnost a neopakovatelnost toho setkání hosta a hostitele. Ten moment, který jakoby měl člověk prožít naplno, protože už ho nikdy nejde vrátit. Jo? To, že teď je teď. A to teď je právě teď. Přestože čaj se těší popularitě na celém světě, nikde se nepodílí na celkovém kulturním ovzduší tak výrazně jako v Japonsku.
Právě zde je přípravě a požívání čaje přikládán obrovský estetický význam, blížící se významu umělecké činnosti. Majitelé sokolovských zahrádek, které leží na pozemcích města, se zřejmě v nejbližší době dočkají navýšení roční sazby za jejich pronájem ze současných 2 na 3 koruny za metr čtvereční. Přestože právní úprava umožňuje obcím stanovit sazbu až do výše 4 korun, Komise rozvoje města doporučila radě navýšení tohoto poplatku pouze o zmíněných 50%. Takže logické bylo 4 koruny a Komise rozvoje v podstatě má rada zahrádkáře a nechce je přímo odírat takhle moc. Podstatně hlouběji do peněženky ale asi budou muset sáhnout majitelé staveb ležících na městských pozemcích, jejichž prostory neslouží k podnikání. Typickým příkladem takových objektů jsou například garáže. Roční sazba za nájem pozemku by totiž v tomto případě měla vzrůst o plných 200% ze současných 3 na 9 korun za metr čtvereční. Proto, aby donutila v podstatě tyto občany, aby si pozemek třeba pod svou garáží koupili, aby se urovnali majetkové vztahy. V současnosti vlastně tyto lidi spekulují a pozemek si nekupují, protože vychází levnější nájem, než kdyby si tento pozemek koupili. Navýšení obou sazeb, jejichž stávající výše platí již zhruba 10 let, ale ještě musí schválit Sokolovská rada města. Ve čtvrtek 31. května byla v Chebské galerii výtvarného umění zahájena výstava slovenského výtvarníka Karola Barona, která je s malým zpožděním věnovaná kloňským autorovým 60. narozeninám. Výstava představuje průřez Baronovou malířskou tvorbou od poloviny 60. let až do současnosti. Vedle obrazů jsou zde k vidění i autorovy prostorové objekty. A ta maliarská tvorba od začátku se nějak vinula spolu s tvorbou objektů, surrealistických objektů, které zprvu byly samostatné, nezávislé od povedzme, konkrétného maliarského díla, ale čím ďalej, tým viac postupom rokov, autor ich spája, ako vidíme v tejto miestnosti na niekoľkých vlastne takých už inštaláciách, že spája mnoho súčiastok ako priestorových s olejovou malbou a vlastne už je to otázka, už sú to inštalácie. A to je jeho nějak taky současný program. Karol Baron je v současnosti patrně nejznámějším představitelem surrealistického malířství na Slovensku a již od počátku 70. let je také členem české a slovenské surrealistické skupiny. Typický pro jeho tvorbu je přístup k tématu z polohy černého humoru, grotesky vedoucí až k sarkazmu. Dokladem tohoto přístupu je řada Baronových obrazů, které jsou jakýmisi parafrázemi všeobecně známých historických témat či obrazů, u příkladu Botticelliho Venuše či příběhu o Bájeném Fénixovi. Výrazná část autorovy tvorby vznikla v určitých celcích. Jednomu tématu totiž často bývá věnován celý cyklus obrazů. Protože vlastně je to problém výpovědi a tu výpověď vždy člověk nějakým způsobem se snaží někde nasměrovat a aby ta výpověď mala takovou svou váhu, nestačí, aby vznikla jedna věc, ale prostě vždy, aby vlastně aby jich bylo více, aby nesli nějakým způsobem, nehovorím o posolstvu, ale prostě vašu osobnou výpověď. A to musí být tak strukturálně urobené, aby to fungovalo nějak. Mezi nejznámější Baronovy soubory obrazů patří například cykly Nosatci, Mutanti nebo Přirozené nepřirozenosti. Ty i mnoho dalších autorových děl si můžete v Galerii výtvarného umění prohlédnout až do 15. července. Vládní priorita mezinárodního železničního spojení Prahy s Mnichovem dělá vrásky na čele představitelům našeho kraje. Počítá totiž se spojením jižní trasou z Plzně přes Domažlice a nikoli přes Cheb. Postupné převádění mezinárodní železniční dopravy mimo Cheb v sobě skrývá řadu nebezpečí pro celý kraj. Po deklarovaném nezájmu o dokončení rychlostní silnice R6 je to další rána už tak opomíjenému regionu. Pokud by politika směřovala tak, že by v podstatě z Plzně byly veškeré dopravní tahy směřovány směrem na jih od Plzně, na Domažlice, na Furtwängerwald, případně potom přímo z Prahy přes Ústí a Drážďany, tak vlastně ten prostor, mezi kterým se my nacházíme a je tím zasažen celý lázeňský trojúhelník, by zůstal bez takových těch hlavních dopravních os a tam si myslím, že je velké nebezpečí do budoucna. Na německé straně je tento problém podobný, proto je nutná přeshraniční spolupráce. Začít se musí analýzou dopravního systému a vytýčením dalších kroků, jak v regionu zlepšit dopravní dostupnost. Kraj proto inicioval schůzku, které se účastnili zástupci hospodářské komory z Bayreuthu, regionálních dopravců i Českých drah. Další setkání budou následovat. Tyto schůzky by měly být jasným impulzem pro to, aby některé regionálně plánovací kanceláře
dostali úkol vytvořit nějaké analýzy, nějaké vlastně v podstatě schéma, a s tímto schématem se potom dále operovalo na ministerských úrovních. Centrální orgány by si měly podle Pospíšila uvědomit, jak silně je CHEP s celým regionem provázaný. Snahou bude dostat zpět některé důležité železniční spoje. Co nám zásadně chybí, to je vlastně ta dálkové, protože to dálkové propojení. Přišli jsme o již tradiční propojení mezi Paříží a Prahou, které procházelo Chebem. Bylo to prvorepublikové propojení a to svůj význam mělo i do roku 89. To nemáme. Přišli jsme o dálkové rychlíky, které nespojovaly pouze příhraniční města, ale měly tak směrem na úplně západní území Spolkové republiky Německo, do Dortmundu, do Stuttgartu a dál potom s přestupem jsme se dostali až do Švýcarska, do Bazilie. Kvalitní a rychlé spojení je přitom klíčové pro rozvoj turistiky nebo lázeňství. Jednou z lepších zpráv je plánovaná elektrifikace trati z Chebu do Markrédvic. Přestřižením pásky byly ve čtvrtek 26. května dokončeny tři úseky krajské cyklostezky Ohře. Přes 13 kilometrů cyklostezky si vyžádalo 134 miliony korun, z čehož 85% platila formou dotace Evropská unie. Dokončený projekt obsahoval úseky Chocovice Kinšperk, průjezd městem Sokolov a průjezd městem Loket. Prvně jmenovaný úsek začíná v obci Chocovice, prochází Vokovem přes katastrální území Vrbová do Nebanic. Pokračuje do Mostova, pak přes osadu Hlinová a Dobroše až na severní okraj města Kinšperk. Tam se napojuje na již hotový úsek do Sokolova, otevřený předloni. Za Mostovem se nachází chráněná Javorová alej s dvěma sty památnými stromy. Tam bylo nutné cyklostezku upravit a zúžit. Alej je chráněna zákonem. Jedním z těch mnoha zákazů, který zákon říká, je, že se v jejich blízkosti v ochranném pásmu nesmí provádět ani žádná výstavba. Takže my jsme bojovali o to, abychom získali výjimku ze zákazu u památných stromů. To se nám podařilo a s výsledkem je to řešení, který tam je. Takže prostředkem té původní komunikace vede 1,20 m široký pás pro cyklisty, který je v asfaltu, a na to navazuje rovnou 1,20 m po každé straně ze šotoliny, tak aby teda mohli se cyklisté prostě přidíždět a objíždět. Původně měla být v místě jen šotolina. Obdobná situace je v Lokti, kde v rámci zachování historického rázu města nedovolili asfalt památkáři. Cyklisté nyní mohou využívat celkem 46 kilometrů krajské cyklostezky. Abychom naplnili tu celkovou ideu těch 104 kilometrů cyklostezky od hranic za Spolkovou republikou Německo až na hranici s Ústeckým krajem, tak nám teďko vlastně schází zhruba 5 kilometrů od Chocovic zpátky teda na Cheb. To je projekt, který je v té přípravě nejdál. Budeme v létě žádat o vydání stavebního povolení a žádost o získání dotace je podaná. Tímto krokem by se zkompletovala cyklostezka až na kraj Karlových Varů. Průjezd krajským městem a pokračování na hranice kraje budou pokračovat. Zároveň se podle vyjádření vedení kraje nepočítá s tím, že by zbytek cyklostezky financoval bez dotací. Nový kulturní dům Svoboda v Chebu už stojí a stavebníci se chystají na úpravy interiérů. Akce za 144 miliony je financována úvěrem, který schválilo předchozí zastupitelstvo. V současné době dochází k dokončování hrubé stavby. Od 30. května začínáme montovat ocelovou konstrukci, čímž dokončíme jakoby hrubou stavbu. Město uvažovalo o novém kulturním domě již delší dobu. Společenské akce a maturitní plesy se často organizovaly v jiných městech, protože menší sál kasu je nevyhovující. Především zastaralým zázemím. Oproti kasu, pro ty plesové akce, které jsou asi obyvatelům Chebu nejznámější, tak je to přibližně o třetinu větší kapacitu. Maximální kapacita toho objektu je přibližně 800 účastníků akce. Kromě rozšíření obestavěné plochy vzniká v areálu větší parkoviště pro návštěvníky. Navíc je počítáno při větších akcích s využitím parkoviště na Kasárním náměstí. Zajímavostí je částečné využití původního objektu Svoboda. Pozorovatel objektu prostě nezjistí, že v nové zástavbě je starý objekt, jo, který bude zcela schován novým obestavěným objektu. Nad hlavním vchodem vznikne terasa, ze které bude neobvyklý pohled na město. Tady bude krásný výhled, jestli se můžu otočit a ukázat vám to. Zde bude celá prosklená vstupní plocha a z tohoto balkonu bude krásný výhled na panorama Chebu.
Kromě plesů bude víceúčelový dům využíván k nejrůznějším akcím. Vedle plesů je to dimenzováno na různé kulturní pořady, koncerty, přednášky. Uvažujeme o tom, že by se mohly v Chebu pořádat konference, kongresy. A myslím si, že to jsou akce, které potom sebou nesou další přidanou hodnotu z hlediska poptávky po ubytování a dalších službách ve městě poskytovaných. V objektu budou kromě kanceláří a menších sálů také další provozovny. Myslím si, že bude velice na úrovni část gastronomie, část poskytující zázemí právě těm jednotlivým akcím. Připravuje se tam, myslím si, stylová restaurace dole v té části, kde bude klubová scéna, tak se připravuje jaký stylový bar, takže si myslím, že pro kulturní akce, které tady budou pořádány, velmi důstojné zázemí odpovídající standardům a poptávce dnešní doby. Celá realizace stavby kulturního domu má trvat 14 měsíců. Termín zahájení stavby byl 16. října roku 2010 a termín dokončení je 12.12.2011. Jako první akci v novém objektu město Cheb připravuje na 31. prosince slavnostní ukončení výročního roku, kdy si město připomíná 950 let.